Chlapi, pojďme dál. Trestalo se totiž i ve čtvrtfinálové sérii mezi Kometou a Litvínovem. Ještě se pořád budeme bavit o hokeji. Pojďme dál. My od těch suspendací prostě neupustíme. No. Tady se jedná o obránce Honzu Šťotku, který si dovolil na Michala Guta. No a jako odměnu dostal stopku na 3 zápasy. Útočník Martin Havelka. Už to vypadalo, že půjde po tom předchozím zákroku bránit Michala Guta. Jenomže on si vybral Zdeňka Okála, do kterého začal bušit. Místo toho, aby jako trestal toho Šťotku, tak začal bouchat do Okála. Jasně, Okál dal jako první ránu, aby se neřeklo, ale pak to takhle Havelka rozjel, jo? 5+ do konce a od disciplinárky stopka na 1 zápas. To utkání je plný emocí, to playoff je vypjatý. Tady je to asi trošičku už za hranou, jo? Tady vidíš, že Okál, ano, že štěkáš se před tou bránou, strkáš do sebe, a tady určitě měli udržet a trošičku ty emoce na úzdě a Havelka to měl prostě vyhodnotit trošku jinak než tímhletím, no, tak okay, okay. Tady si myslím, že, jako, že to je až moc. Jo, vidíš, že v finále, když prostě vidíš toho hráče, schodí rukavice, jak je schodí oba dva, a taky když to schodí jeden, tak přijde jedna rána, druhá, maximálně. Koukej na to, on teď mu dá ránu, on mu dá ránu první, on dá první ránu. A pak dobře, jo, ale neskazuje rukavice. Ano, jo, ale jak ho šťouchne, tak podle mě to ukazuje, že se připravený. Ano, ale to děláš před tou bránou, to děláš normálně, jo, taky se brání, když jdou ty ruce hned nahoru, protektuješ se, i to znáš, ty jsi tam byl taky hodně často. Právě. Ale ty jsi tam, ale právě, že tam jsi, a jak někoho šťouchneš, tak musíš být připravený, že to přiletí. Nemůžeš jako někoho šťouchnout a pak dělat, je o mě jo, přiletí to, ale nemůže, jako, musíš to vyhodnotit tak, jako jestli to má být teda jako férovka, nebo jestli to má být takhle pokračovat v tomhletom pošťuchování, nebo ne, no. Tak já si myslím, že těžký, já říkám, ty emoce, byl tam ten tvrdý zákrok na toho Guta, následoval tohle, přijde takovýhle jedno lehký pofackování a je z toho takováhle velká mela. No. Já si myslím, že ten Očko je takový nepříjemný hráč jako soupeř a trošku tam vidím vylití si nějaký frustrace jako dlouhodobějšího charakteru. Počká, teď mi řekni, Brožáku, jako trenér Okála pochválil bys ho za to, že vlastně jako vyprovokoval tu ruvačku a nechal si naložit a že získal tu přeslovku nebo vlastně to 4-4, nebo by si mu řekl, hele, jako měl by se trochu pochlapit a pustit se do toho? Pochválil bych rozhodčí, protože xkrát jsem zažil situace, kdy borec dostane na tlamu a jdou oba dva na 2 minuty ven, jako jo. Jeden se být nechce, druhý jo, a ty tresty jsou stejný. Toto bylo dobře vyřešený a dobrá otázka, no. Je to na jednu stranu otázka nějaký hrdosti a cti chlapský, na druhou stranu je to přesilovka, tak možná bych ho někde potají poplácal, ale podle mě, aby to nikdo neviděl. Tak jo, tak. Mimo kamery.